Nejsou. Kupar nejsou. Jsou. On má přiznat, je? On má lže? Já mám nestáši, mám úplnou. Ty nemá lže? Tady jsou. Tady jsou. Hej. Chivaca. Zapytají o děti. Úplně ožratý. Teď se mu bude stát, který se bude to píťovej. Jako v práci, viď? Přesto jako v práci? Točím. Hej! Jako v práci, viď? Krab? Že Mandela nás pozval do své svatyně a že uspořádal tu akci, která nemusela být, ale Zbigněj uspořádal teď, jsem říkal, ty vole. Já vím, ale pojďme si to uspořádal. Po chlebikance bylo maso, na pekáči, všecko. Vařili jsme Bohemce. No. Vařili jsme Bohemce. Rálka nám to Určitě rozpál. ne, ale Zbigněk ale zatopil úžasnej stůl s ubrusem, tamhle pár. Zbigněk všechno připravil, všechna čest Mandelovi, tím tomu dám hol. Děkujem. Vítor, já se za to vemu nám. Zaneším večer, jo? A to já mě neposlouchám vůbec. Děkuju. Říkal jsem obyčejný nosič vody. Pro nás, tak je to na hovno. Les nás všech, by to bylo na píčku. Já bych tu nebyl nikdy, ale sám. Ale všichni jdou. Ale všech by to nebylo nic. Ty se dávej baka, budeš opět na